No to vypadá, že to funguje. Hned. Paráda. Hraj faraona. Tak, pokračovat v historii rodu. Máme nový scénář, je to bomba. A já snížím rychlost, jo, to už je. A musíme to tady promyslet. To je dobré, že jsem skončil na začátku, to je pro mě naprosto zásadní. Ale vím, že to tady bylo takové jako složité. Tady máme zlato. Tady máme jídlo. Takže uvidíme. Jsou skurvený kopečky, ty tam bude jenom zavazet. Aj, už tam mám v košíku na tom krámu naklikáno asi 5 věcí. Myslíš na Imagu? Kelfrome. V tom případě, když už bohužel nemám slevový kód, ten platil jenom nějakou dobu. 5%, ale budou zase nějaký, já dám, protože budou zase nějaký podle mě vychytávky s nima. Když ale do poznámky dáš, že jsi přes země, tak dost možná příště dostanu ještě větší slevu. Referál jsem právě měl, ale byl jenom limitovaný tou dobou. Takže říkám, zatím bude stačit bohatě, když řekne, že jsi přišel z korporace, oni o mě ví, máme právě naplánovanou spolu nějakou jako delší spolu P. Je dost možný, že dřív nebo později dostanu další třeba, já nevím, 10% slevu. Určitě ne v řádu třeba jednoho měsíce, ale dvou si myslím, že už reálný je. Dvě nejčastější věty v obyvatel v poušti. Tady máme zlato, tady máme jídlo. Je to tak, kýble straček, a vítám tě tady samozřejmě. Ale jdem na to. Musíme to nejdřív naplánovat trošičku. My potřebujeme vodu. Bez vody. Jsem totiž v hajzlu. To znamená... No jo, ale když tady dám zásobník. Tak pak ho nemůžu dát sem a tady všichni uhoří. To se mi nelíbí. Dobře. Potřebujeme vodu, taky docela častá věta, to je ono. A co, to další video už letí na YouTube, udělám thump a bude to ready. Dám info, až bude, kdybych to chtěl pak zmínit. Jasně, já to tady ukážu, skvělý strásto. Skvělý, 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 skvělý. Bombároš. Tak. No to, napiju se ksipe. A vítám tě tady, čago, čago. Ryžete taky, ahojky. Když už jsme u vody, dobrý kol. Dobrý kol. Děkuju. No já jsem nerozhodný. A propos, přežil jsem včera. Já jsem musel zrestartovat úplně celou kampaň. Takže vlastně jako ne. Ale nezabil tě nikdo jako, jenom to prostě nebylo dobrý, no. Může se radit nebo ne? To je dobrá otázka, Snickhorda, děkuju, že jsi zeptal. Bych nejradši odpověděl trochu, jenom, že to se blbě definuje. Ne, zatím ne. Zatím se smějte tomu, jak to dělám blbě. Reklamace stravenek, blbý, no. Poradím si, pokusím se poradit. Můžeš mi maximálně poradit, jestli se dá zásobník vést nějak. Takže to vypadá, že ne. Tak to je pěkně na hovno. Děkuju. Tak. No ideálně, dokud se nezeptám, jestli by vám to nevadilo. Děkuju, děkuju moc. Takže, kde uděláme... Kde založíme to své impérium? Tady nějaký jídlo. Jo, už to vidím. Jídle na hovno, že já nebudu moc... OK, vůbec pěstovat plodiny. Budu muset jenom lovit. To se mi teda vůbec nelíbí. Ježiš, to je hrozná mapa. Hrozná mapa. Ale tady budeme těžit zlato a tím pádem budeme cajku snad. Tak.
Tak už se natatuji, no, takže Imperium bude, nebude daleko, no, no právě, dobré. Ale tak uděláme to tak, že tady uděláme první jednotku. Všechno uděláme kolem toho zásobníku, to může být tady až. Okej. Okay. Znamená tady takhle snad nějak. Budu moct udělat první a pak se uvidí. Uvidíme. Hop. Hop. Uvidíme. Jo, já miluju. Když je to symetrický. Žít bych v tom nechtěl, ale přijde mi to super. Tady to je symetrický tak jakože od boku. Jo. Nakonec jsem měl 150 000 debenů poprvé v životě. Ty jsi to hrál, jo? OK. Tohle je... tohle nevím, co je za scénář. Počkej, já ti řeknu. Jo. Jseš dobrý. Jseš dobrý, tyjova, Grey Crowe. Nevíš, kolikátý je to scénář? A jak jsem jako daleko? Ne, nakonec to nedám. Nakonec jsem vám kecal, čete. Takhle je to, myslím, snad, nevím. Tak, tady dáme teda... Jo, počkejte, já vždycky ještě, vždycky jak debil, zapomínám na zásadní věci a to jsou... to jsou... to je zábava. Na městí festivalu. Mrdnem sem. Yes. Bunk. Tak. Ještě jasně, hudební pavilon. Takhle. Pavilon. To snad bude stačit zatím. Zbytek teda dáme takhle. Dobrý, debenu mám dost, takže super. Devátá mapa z 24. Tyjova, 24 během toho jako základního setu? Grey Crowe? Velcá mazec. Tak. A budeme potřebovat, bohužel tady naprosto zásadně... Co je za... Jo, zavlažovací příkop. Už to vidím. Jasně. Dobře, tak nejdřív budeme lovit. Jo. Loveckou chatičku. Prdneme někam, aby to nikoho moc jako neštvalo. Myslím, že klidně dvě. Protože proč ne? A zároveň sípku. Tak. A tím pádem ještě budeme potřebovat bazáče. To vypadá jako domovská planeta a Krik je to trochu méně vody. Hele, hele, to zvládneme, bude to skvělé. Vidíme sem chrámy. Ježiš, ty jsou velký, to nevím, jestli chci. Chrám Rea.
Chrám Prahy. A chrám Basté. Tak, dobrý. Hugo Coxy, ahojky, krásný den je tobě, doufám, že se máš dobře. Vítám tě tady, čago, čago. Chrám Prahy, tak to je pecka, no tak Praha vždycky potřebuje chrám. Že jo. To je Ptaha, ne, to je Praha. Jimmy. Ale jako hrál jsem to na dvakrát, poprvé přišel farol, že jsem zprostej dlužník a vypálil mi město, což je herní mechanika, ne spoiler, vím to. Vím to. Já dlužník nebudu, já to dám na pohodičku. Na pohodičku, uvidíš. Mrkneme tady na rychlost. Trošku to tady přizvednem. A už k nám jdou. Dobrý, už dokonce, už se, všimli jste si, četři, že jsem se nezeptal, jaké jsou klávesové zkratky na zrychlování a zpomalování. Tohle má ta nová verze divné, jakmile spadneš pod 5K, tak je konec mapy. Aha, OK, dobrý vědět. Jsem ve sprostém slově na P, ale už se těším domů. Jak se vede tobě, fanfárově? Kdy ti končí P, Hugo Coxy? Já jsem vám úžasně. Jako fakt skvěle. Hrozně, hrozně dobře jsem se vyspal za poslední dva dny. Takže dobré. A hraju retro, které mi zatím nesere. Takže úplně bomba. Úplně fanfárově, faraonově. 17.00 s tebou. No tak to já tě dovedu. To já už tě doodnaviguju. Já to teďkom převezmu za tebe trošku a už s tebou přistanu. Co ty na to? To mě překvapila další herní mechanika, když máš bohaté město, kterou jsem fakt netušil. OK, uvidíme. Tak. Primitivní chatrč. Třeba zdroje vody. To, co teď řeší, už tady doufám. Beru, tak paráda. Od toho tu jsem. Tak budu muset košík zredukovat. Jsem tam zahušil za skoro 9K. Ty vole. OK, respekt, Kostrome. Asi jsem se z toho udusil. Z té útraty. Zde se dívej, teď to je vtipný. Přemýšlím. Jo, chci. Děkuju, strásto. Já mám dokonce týdne dovolenou, takže jsem co a před hodinou vstávala. Závist, čistá závist, story. Tak, voda jest. Loví se tady, což je důležitý. A uvidíme. Tam toho mají hrozně moc. Já vlastně na Imago koukám vždycky jenom, když mám doma prachy. Jako na účtě. Jinak mě to jenom trápí. To vlastně bych měl udělat obráceně, abych si měl vždycky koukat, když nemám prachy. Jasně, tak jo. Nevím, jestli mám klipovat, jak se co dusí, nebo volat záchranku. Sofie na volba, chápu. Už mám na Imagu, jsem za 100K celkově, ty vole. já zapomněl. Hoří. No dobře, no. Hoří a proto dám lékárnu. Samozřejmě. Tak, takhle. Stanice architektů, ať tam to nespadne na hlavu. A policejní stanici, ať... ať nevím co. No a chceme určitě výběrčího daní. A potřebuju palác, jasně. To je drahá věc. Ajo, jo, jo, jo.
Ajo, jo. Hugo Koxi, moc krát děkuju za dvouměsíční resub. Děkuju. Prosím vás, dejte mu jednorožce. Tenhle blázen za prvý je tady chviličku, druhý měsíc a ještě si ho pamatuju, že v Subatonu se maličko zbláznil, takže moc krát děkuju a doufám, že se ti bude líbit i dál. Děkuju. A Askalone, taky tě tady zdravím, to je další blázen ze Subatonu. Jasně, palác. Palác potřebuje být tady, no. No dobré. Tak ho mrdnem sem. A palác funguje jako výběrčí daní, nebo ne? Čete. Saby už padly dolů, je to tak, saby už padly dolů. Co to je Subaton? Nehraj to na mě. Ne jo, okej. Okay. Takhle. A tady jsou někde ty zátarasy. To mrdnem takhle. Jsme v sajku. Ahoj Kikaši. Do paláce se volí zlato. Vozí zlato. Do prdele. Tady bych věděl, jak ho dám sem, ale zapomněl. Taková věc, díky které budu skákat padákem. Je to tak, to je subatonní věc, díky které budu skákat padákem. Tak a teď... Tady musím nějak vymyslet. Kolik máme lidí? Co to je? To už je mnohem těžší, toto koukám, OK. Špatná nálada. 51 dělňasů. Umrý, to je v pohodě. Hrát tu hru? Ano. Fortnite mám normálně jakoby v poznámce, která na mě svítí příští týden v pátek. Piju. Ten kašílek. Já si musím dát ještě čaj pak. Nebo ještě jedno kafe. Ale je to věc, kterou ze sebe už nemůžu dostat jako dlouhou dobu. Trošku mě to séře. Se vám přiznám. Takhle. Uvidíme. Už příští pátek. No abych to měl nechat za sebou, že jo, Izu? Uf, the end is near, je to tak. Já jsem slíbil, že za 1000 subů, Adriane, si to zahraju. Že to jako jednou zahraju, nebojte si, nebudu to tady hrát pravidelně. A třeba mě to chytná, budu to jenom stream, budu jenom Fortnite streamer. Chci slib dodržet. Takže tak, Torkalime, ahojky. Mám se skvěle, vítám tě tady, moc krát děkuju za 7měsíční Prime. Děkuju moc za velkou podporu. A co se tě skrotit, ale máš, že jsou všichni nemocní? Já myslím, že máte předtočeno. Máme předtočeno jenom jih, ne sever. Z toho důvodu ani deskovky nebyly. Budeme nejspíš dávat ven jih a zbytek vám potom dáme vědět na sociálkách, takže na Instači a na Discordu. Kde je ten ohníček? Slowmo. Já ho nikde nevidím. Jo, počkejte. Lovecká chata, děkuju. To znamená naštěstí to, co jako nejvíce v poho. Tak. Trošku to zase zrychlíme. A teď teda doly. Zlaté doly. Tak kde je sakra? Tady ne.
Jo. Kamenolom, tež. Tak, takhle to uděláme. Já se bojím, že tady není dostatek. Tady dáme dělňase. A budeme podle mě potřebovat, jo, vidíte, lékárnu a doktora jsem ještě nikam nedal, ty vole, to si zahrávám. Já lékárnu jsem tam dal, tak to nevadí, tam mají dvě a doktora ještě. Takhle. No a tady budeme potřebovat hasičskou stanici radši a architekta. A dáme jim tam studnu, ne? Myslím. Tady jde, že jo, udělat. Jo, jo. Ne, nejde, OK. Tady udělat jenom sem. Pak. Dobré. No. Ahoj Jim Forvajte, čago, čago. To už je padák, Fortnite, co všechno, co za těch 1000 sabů nasliboval. Pak jsem měl ještě, co jsem nasliboval, Tory, bylo League of Legends, což už jsem hrál vlastně během Subatonu, takže to beru, že je hotovo. A vlastně dost mě to bavilo, takže si dokážu představit, že když bych to hrál znova s Rickem a ze Samarku, které mám hrozně moc rád oba dva, tak jako proč ne? Jenom pro tu prdel. Ale to je všechno. Příště už za 1000 sabů, protože už jsem to jednou hitnul, že jo? Tak si to budu rozmýšlet, co všechno za to naslibuju. Mám pak jednu radu jen pro tuhle mapu, pokud jsi ohledně lovení. Až budu v prdeli, poprosím o radu, jo? Drahý Laco, jsem rád, že nebudeš hrát novou. Mají tam pár bagísků. Jakej? To vypadá teda skoro na pruser. Samarka, myslím, Dolejšek hraje, myslím. Si se napletu. Tak, uvidíme. Kolik máme peněz? Docela dost. Ještě co chci udělat je, že si co nejrychleji uděláme venkovský palác, ne, osobní sídlo. Protože to když udělám. Fuck. Tak já potom budu dostávat prachy a ty teoreticky můžu dát buď to zpátky do města, nebo, což je mnohem důležitější, je můžu dávat Faranovi. Že AD nebo support, asi, jo, myslím si. Ty jsi byl mid, jo, já jsem byl mid, no. Držím palce, ale jak mám tohleto živé paměti, je mi to jasný. Vy to si ahojky. Nechci se hrát se Snapim, já si myslím, že bych mu to jenom zdržoval. Snapim, když už, tak bych si chtěl zahrát něco úplně mimo League of Legends, ale jak jsme tady hráli Heroesy dvojky, tak vymyslet novou věc, jako... Já třeba, budeme příští týden nejspíš hrát zase ten Turmoil s Robem, s Kondem, s Bakem a se mnou. Ale já bych třeba chtěl... Já nevím, jestli to má vůbec podporu, jako na Gogu, ale já bych si chtěl zahrát ty vole jako Duma. Normálně, jak jsme hráli kdysi, když jsem byl malej, nebo Dukena, prostě starýho, střílečku, normálně mulťák, deathmatch, nebo Quake Arenu, nebo něco takového. A to by mě hrozně bavilo. A chtěl bych třeba jako, já nevím, jestli Snapy zná tyhle hry, jo, ale jako, jenom pro tu prdel. To by mě bavilo spíš. Starcrafty ne, to bych byl moc dobrý a to by byla nuda. Tak, co tady chybí? Že se nevy... Jídlo, jasně. To jsme se nám lepšili. Mistře Jakubenko, ahojky. Nebo Unreal Tournament, přesně, jedno z toho. Si myslím, že bylo asi nejlepší. Jo, já vím, že hrál starýho Duma, ale hrál single. Já nevím, jestli to má makrosko... jestli to je vychytaný jako pro mulťák, jestli to připravený, víš. Táta hrál remasterovaného Nuka Forever a prej to bylo super. Ty vole, no. To je ideál.
To je ideál pro tady ten stream. Nějaký retro bych chtěl zkusit. Dá se to hrát jako mulťák? Tak to je jasnačka, já je přemluvím. Kašlím na turmoil prostě. Markesi, ahojky, vítám tě tady. Málo zábavy, jasně, takže nám chybí školy. Takže se mrdnem konzervatoř. Jsem... Ty vole, taneční škole, takhle... OK. To trošku překvápko teda. Škola ke klířku, taková malička. Co? Takhle mrdneme sem, jo? Dobré. Co má škola společnou se zábavou? Nevím. A Baldery trojky budou ještě? Nechci nic slibovat. Nevím jestli vím, že to má i dost dobrý čísla na YouTube. Musím se domluvit s Matyášem. Uvažujeme nad tím. Je to téma, Hugo. Ale až vyjdou, tak stoprocentně. A bude to jako, že až vyjdou, tak hned. A doufám, že s Matyášem a pojedeme. Tak, kolik mám prachu? Docela dost, tak já zaflexím a udělám tady dlažby. Božský. A budeme potřebovat podle mě další čtvrti. No jo, chybí 128 dělení asů. Oh. OK. Takže... Uděláme takhle. Takhle a tady uděláme další část. Raz, dva, tři, čtyři. Bum. Ne. Ještě chci udělat kejklířskou tady tu nonc. Sránek chci udělat, to jsem chtěl. Tak. Tady udělám jeden sránek. Tak. A mrdneme se v zubaře a hasiče a architekta a poliše. Kde toho je? Můžu tě Matyáš zvednout po té krásné 1 na D20 a nebo jste museli od začátku. Myslím, že jsme museli od začátku. Ne. My jsme to vyřešili jinak, my jsme čekali na to, kde se potom dál jako deresnout. Je pravda, že si nejsem jistý, jak moc nezmodovanou oficiální verzi Doomu jsme měli. Přiznám se, že takhle u staré hry už nevím, jak je to s licencema. Mrknu na to, neboj se. Richete. Ale to by mi přišlo dobrý dát si pěkně Dooma takhle. Na pohodičku. Tak, jedou noví lidi, protože v tom byl problém. Zlato máme. Jak jsou na tom bohové? Lhostejnost, no tak to je skvělý. Víte co, uděláme jim svatyně. Tím jakoby nikoho nezarmoutím. Paráda. Tak a ještě chceme výběrčí daní sem. Dobré. Zároveň zase zaflexím. Tak, uděláme dlažby. Fajn. Uvidíme, jak nám to půjde.
Tak jestli lhostejnost božská vlastnost, tak můžu mít také svatyni. Klidně. Není problém. Doma by se k tobě modlil. Je zajímavé, že budova výběrčího dlaní snižuje krásu okolí, desirability. To dává dost smysl, ne? Jim Forvajte. Co nádobí, okej. Okay.